Ta byla, vole, vedle koule, vole. To dřevo? No jasný, ty blázne, že bych chtěl plást. Bliká to červeně nebo ne? Nevidíš, co? Jo. Dobré. Jestli je to ta letka uprostřed nahoře, tam ano. Je to sklíčko. Už jsme tam, jo? Už jste na prvně, vole. Jo, tak čau. No, ty jsi už tady byl někdy? No Ježíš Maria. Jo. Ano, ano. My jsme tady poprvé, víš, takže tak to si užijte hlavně, takže hodně štěstí, ať vás to baví tady. Když půjdu tady tak spodem a půjdu jim dozad. To prostě no toho. Můžu? Ano, jakoby, jako můžete jít kamkoliv, jakoby. Kurva, cítím ještě lak. Jak jsem to říkal? To je blázinek. Ty zlakoval vlastně? Jo. Taky mu opadali, víš, kvůli tomu, bohužel. Jo, ale to nedáme na video, teď jsem si škrapal na kůži. No tam dám, si to přiblížím, pe. Tak se těší do války. Červení neprve jdou ještě. Jo, oni tam jsou vpravo. Od té budovy, těch bordelů. Za to večer, je zelená. Hrajzda v trafaj se dostal. Teda v trafaj se dostal. Maringoce. Tam lezu ještě pomaličko v dotyle. Nestřílíš. Jo! Ten je mrtvej asi, jo. Já mám taky přidostá, ale ty čepce. Sorry, jenom že... Jo, jo, pěkně už. Já si nasadím ještě helmu, počkej. Nevadí, já si ještě mám rukavičku. Ať to mám komplet. Tak. Nikam nejdu. Díky, pane. Jo, jo. Jaký máš kanál na YouTube? Nebo... Jo, na YouTube, Mišuge. Mišuge. Já tam jo, točím jenom. Jo, jo, tak děkuju. A hraješ nebo? Dneska no, fotím, já mám query všechny na servise, takže. Ty vole, jak to nasere, jo. Včera jsem si probil vyzvědávat a borec mi říká, že to ještě nemám hotový. Kurva. Dobrý, tak já jdu jako fotograf. Tak já jsem fotografis. Tak dobrý, no. Vidím. Píšu měním. Jo. Pěkně, pěkně, pěkně. Já mám tak málo nabojů, tak já jdu po nich rašnout, vy to kryjte. Kdyby vykoukl, tak ho střelte, jo? Jo, tak tam na ně myslte. Jdu. Týpek. Stáhni to. Jo. Jo.
Ty vole. Jo. No máš, ano. Jo. To je práce. Píčo. Mám. Ta byla, vole, vedle koule, vole. Jdu. Jeden náš vevnitř. Za paletou hnedka, jo? Jo, vidím. Ty piču, to by to pěkně střílí. Je to hopuje rozdělně. Jo, mám ho! Ty pičo, what the fuck? Tak to mám prasečí radost, pičo. Mám ho, jeden role. Že mám tady červená, toto. A všechno tady hodí náš. Hodí granát, já jsem to borci říkali. Materka v polimátoru do píč. Jo. Dobrá. Nenom do šestky, jakože, dívej se, oni ti vidí nohy, kámo. Ale tam jsme na tím natučili. On nebyl za tou trubkou zase. Bude vzadu, že? To ty dámy, to pochcem, vole. Jo, pozor. Tak čau, kluci. Ahoj. Máš tam to. Co, to je kamera? Fotogenický člověk tohle. Počkej, ještě akční, víš co? Dostali. Dostali hnedka do ksichtu, chudák. Dobrý. Pojď s náma, kolego. Ale můžu být, ne? Tak jo. Ale... Díra, úplně vzadu. No máš, kamo. Dobrý, jdem má. Dveře, hnečka. Asi mám. Viděl jsem, Super, vole! Sorry, kamo. Já jsem byl dotmý, ale... Sorry, dobrá práce. Kam jsi tě trefil? Do hlavy?
Ne, ruky. Jo, promiň, promiň. To bylo fakt pěkný gír, kurva. Děkuji, děkuji. Ale pěkně starý. Já jsem tam naběhl, říkám, piča, tady vůbec neznám tu místnost, víš to, říkám, kurva. Dobrá práce. Máš Dragunov, nebo co to je? Jo, jo. Víš, vypadá dobře. Ale v manuálu. Tak, to nevadí, ale vypadá fakt pěkně. A i ten gír je hustý. Vypadá to všetci dobře. Tady jste už nějakou dobu a zatím jako nic. Ani se mě nezapřiletělo. Dostali bídu docela, co si budem, vole. Dobře jsme to rozehráli. Můžu se pět? No jasný. To je plastový? Ne, a normál. Aha. Ale není to na ostřený. Není tady ten nožík na nožce. Právě kolegovi říkal, že vypadáte všetci dobře, vole, tady, když to máte všetci pohromadě, vole. Však tohle taky vypadá brutálně. No jo, ale jsem sám, vole, to není ono. Víš, že dlouho jsem byl já sám, ty vole. Máš roztržený kalhoty. Hej, mám, kámo. Jsem se tam vyklodil, říkám, kurva. Jak tady mám toto svázaný k tým nohám, píči, tak říkám, kurva, jebat. A po mám větrání. Na léto dobrý. Yes. Vypadá to brutálně. Je to pohodlné, nebo? Hej, právě je. Já jsem se bál, že nebude. Ale to v klidě úplně. Jako musím říct, že ty sovětské věci nejsou vůbec pohodlné. Nejsou? No, je to také, vole. Nejhorší jsou ty jejich svetry, tady ta kukla, rukavice. Ono v tom je teplo. Až no. Ale nic nedrží, všechno, vole, lítá. Hej, ale tak je to, já jsem to utáhl na kurvu, ale jinak to je taky všechno na háčky, vole. Na no to je lepší, teď, vole, opasek musíš mít svázaný pásku, aby držel. Používaný. Vole, jak kdy, jak co, no, něco je úplně, vole, že si říkáš, ty piče, jste úplně dementi, a něco je úplně, že... wow, jakože, super, že někdo něco takový myslel. Vymyslel, no. Ale třeba mám vestu, jakože pozdější, tak rok 2000 a tak, a to už je dobrý, to už fakt jako si stáhneš a to si běžka, to že ani nevíš. Čično, že? Tak hoši, hraně. Vidíme se v poli, no. Jasný. Hovno, pěkně, dobrý. Já jsem byl tady v tom prvním úplně a viděl jsem, jak furt nabíjí, jak jsem běhl do té trojky, vole. Ty jsi běžel, to běží! To je krásný. Je to úplně, tak zkusy. Yes. To je dřevo? No jasný, ty blázeš, bych tě plást. Fine, no problem. Se jenom výstřelem nevadí. Nevadí, dopředu to musíš dát, je. Ty vole, ještě 300, vole, víš, kolik mám. No, 4 to nám kulí. Dárek. No, dárek, párek. Hohoho. Ve trojice dole. A zdárek, jak zase znovu. Ale dobrý den, pane. Je někdo v té trojice furt, ne? Jo, ve trojice jsou dva dokonce ve vchodě. A jeden odchází. Ale. A jeden v jedničce, pravý okno úplně. Já vím. A jednou jsem vynal teďka. Jo? Nebo zalezl. Jo, jeden vlevo dole, jo jo. Další lidi nabíhají do trojky. Ty bíjo. Metrik. Ahoj. Co to máš? Pičo, pojď s tým do té trojky, vole, na srdce. Jej, ten hraje rádio zrovna, vole. Petrovice je fakt tuna, jo? Teď tam nabíhali.
Jo. Pěkná míčka. Děkuju, děkuju. Taky když mi přišla, tak jsem s tím chodil po baráku furt. A to je dřevo? Nebo? Jo, je to dřevo, když zkusíte. Teď to tady s tím. Ty, to klidně potěžkám. Potěžkám. Klidně. Jako, není to, ale jako hůžké. Není to nejlehčí, nejlehčí, no. Můj šťavnatý zahradní šnečku, tak koho budeme dneska strašit? Vazovský, včera si nevyplnil papíry. A ty zatracený papíry, nebylo by snažší, kdyby je všechny vítr odvá. Ať už se to neopakuje. Ano, budu méně nedbalý. Sleduju tě, Vazovský, pořád tě sleduju. Je to cmok.